nějakých ribozomech a tam si to jak se to když si mohla říct, říkám, už to bude už nevím, co to je. Děláš video? Ne. No dobrý, dokud se neukazují podprsenky, tak je to dobrý, tak je to pořád. Jo? Neviděli. No ale jako jestli chceš, tak já ti jako... Ne. Nebráním se. Dneska nemám žádné výstavní. Dneska nemám žádný výstavní. Ale ukaž nám českou lásku. No prsa jo, ale neprávno. Tohle ne, no. Česká láska, no. No tak přece si nebudu brát výstavní, když jedu s tebou, vy. Ale nebudeš šukat se. Ty seš výstavní. Dneska seš výstavní ty, Laruš, ne? O, vykazovat to svý pochybný tělo. No už zase se slíká. Ježišmarja. Já mám dokonalý tělo, co už jsem mám A tuhle psát. podprsenku máš pořád. Protože ji mám nejradši. Že jsem si mohla vzít růžovou, anebo ještě černobílou. Že já podprsenky nesnáším, já je nenosím. Proto mám jenom všech. Dej to pryč. No vlastně ty si taky chodíš bez podprsenky. Já furt, ale hle ti vyšli. Já ani nevím, jak si mám bílý tílko. Ona nemá prsa, tak bude chodit bez podprsenky. Mě to netrčí až jako tady. Já si můžu dovolit To nikomu z nás netrčí. Já neznám nikoho z téhle party, komu by to tak trčelo. To taky nic nemáš. No nemám, ale co? Taky to nebude trčet. Všem se mít nějak něco se nese. No, tak to musím natočit. Tak, nemělý vařený brambory. Tady, to je ke mně. Kroketama. Ke mně. Hranolkama. Jo. Na. Děkuju. Na. Děkuju. Má zač. Jo, my to máme krásný. Bažanta by to chtělo už. A to jsme měli hotovku. To teda nevím, co bychom dělali. Já nevím, co teda na tom bylo hotovýho. Ten bažant. No budeš toho pak hotová. Oni. Pardál. Máš pardála, jo? Prdál. A co máš, Maruško, ty? No, velký kulový. Ty máš velký koloň, jo? Pardál gambrinusu. Taky mám pardála. Ale Laduš, já jsem se tebe na nic neptala, jako. Dva. Já nevím, že ty pořád odpovídáš za Marušku. Já Tiskově mluvčí, víš co? Ano. Já fakt nevím. Že ty si vždycky sedni radši na druhou stranu a ti nic nebere. No, myslím, že začnu jíst bez vás. To nevadí. Klidně začni, budu. Asi taky teda začnu. Já ještě počkám na toho bažanta. Tak si nechte chutnat. Dobrou chuť. Mě totiž nedostane. Ale já ti ochutnám jednu kroketku. Vem si. Tohle dej. Nejsou přesmažený. Teď jsem měla do pusy, abys trénovala na večer. Už vám to vyšlo. Ale už je bažant. A salát. Tak, děvčata, salát má kdo? Květáček. Tady. S tím dobrou chuť. Tak my už jsme kompletní, bych řekla, že jo? Ten číšník je nějaký divný. A životočí nejlepší. Tak to je věta na závěr, jako. Už to vypnívalo.